demons and ghosts and the hermetic gloom and the earth, fire, air, water, fight, elements, the Moloko, Makumba, Bam, bloody great bang, Bambalaba, green bar, supernatural power. Follow us, the spring will soon be over. The medicine man, unnecessary cure disease. Echo, echo, Azarak with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party, mages open the gate and the magic circle. Dobrý večer, v tuhle chvíli se nacházíte na plese Studentské unie ČVUT. V roce 2014 jsem se organizace hostila přímo já. Ples se nese ve stylu seriálové a filmové postavy. Tudíž tady naleznete spoustu zajímavých masek. Já se obávám, budu se vám věnovat za chvíli, máme urgentní případ a příjmu. Tak přijdeme. V tuhle chvíli nám hraje kapela Fast Orchestra a je tam poměrně oselá vysoká účast. Což je úplně skvělý, protože jde vidět, že se všichni strašně dobře baví. We're gonna get your soul. You'll be one of us. Focus, focus on style expressions. Give up the fight and follow us. Black magic art is always righteous. Follow magic. Mezi tím proběhne ještě vyhlášení nejlepší masky. Tak přeji krásný večer i vám. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. Our skills are magical pills, I'm stronger than yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last game, so when are you... Kde máš tvoji stíhačku? To se radši nechal doma, jinak bych se tady moc neužil. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, with the seal Solomon. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way. Solomon, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way.